všechny podklady. Tak, bod šestý. Majetkové dorovnání s panem inženýrem Hámem. Tak bylo již tady řečeno, že byly zevrubně popsány ty poměry se šířkou komunikace a další jsou ještě v tom další důvody. Takže my jsme vstoupili v jednání s panem inženýrem Hámem, který po poměrně velkém přemýšlení a i komunikaci s investorem našel tedy cestu, jak tyto pozemky změní, část pozemků tedy, to znamená, že tam bude udělaný geometrák, část pozemků prostě přejde do majetku města a jiná část, protože pan Hanl měl ten zájem, že by nerad přicházel o pozemky, ale ekvivalentní, velmi podobnou, i když ne na metr úplně stejnou, ale velmi podobnou výměru by získal na druhé straně z majetku města. Takže možná ještě, když si chceš říct, nechceš. Já jenom jsem všechno vědomý, když asi víte, že jsem při úzeckém vztahu s panem Hanlem, a můžeme říkat, že to je skrytý, ale není to střed zájmu, protože spíš zastupuje to město, a ač prvotní vlastně nebo impuls pro tohleto směnu pozemku bylo vyvolaná právě projektem dvojfunkčního domu Letka, tak asi se uskuteční nebo neuskuteční v tohleto chvíli, myslím, tahleta směna je přínosná pro město, protože jestli jste pokryli na situaci, tak pozemek 424, který byl potom určený pro parkoviště, se rozšíří vlastně o tu 425/2 a získá se tam více jak dvojnásobná plocha pro možnost udělení pro parkoviště vlastně v zastávce. A ve svým podstatě recipročně proti tomu je daný nebo jde dovíněný pozemek od města, který teď ani myslím, že není užívaný, je tam zeleň zarostlá. To znamená, že myslím si, že je to pro město spíš přínos. Děkuju. Můžete doplnit ještě? Ono to trošku souvisí s tou debatou předtím, jak pan Hrdina říkal, že se stupňovaly naše požadavky na až 2000 za metr čtvereční pozemku, tak v tom je právě třeba to, že jak říkáte, že nesplňovali podmínku parkování uvnitř, tak v podstatě je to jakási náhrada za to, že není parkování uvnitř. Proto taky stoupla ta cena. To si myslím, že celkem se postupovalo správně. Pokud teda, ještě se nedal diskuzi, ale umožníme panu inženýrovi. Jenom to upřesním, my splňujeme podmínky parkování uvnitř stanovny, ale dle požadavku města vlastně tam jsme ji navýšili a proto bylo vybudování toho parkování. Díky, otvírám současný diskuzi. Než bude diskuze, tak já jenom řeknu, že samozřejmě jenom pro informaci, že investorovi vyplývají z tohoto bodu 6 poměrně značné povinnosti vůči panu inženýru Hánovi, protože on v podstatě má s ním, pan inženýr bude mít nějakou další smlouvu o tom, která bude obsahovat oplocení a další věci týkající se povrchových vod a tak dále. Ale to už je riziko vašeho podnikání, to už je na vás. Tak v té diskuzi, pokud není, já bych přečetl návrh usnesení. Usnesení číslo 6. Zastupitelstvo města souhlasí s koupí pozemku parcelní číslo 325/2 o výměře 467 m2 odděleném od pozemku parcelní číslo 325 v ČFK geometrickým plánem číslo 410/14/2017 za cenu 100 Kč za metr čtvereční od inženýra Hána, Kovanecká 21/15/24/192 Praha Liberec. Zastupitelstvo města souhlasí s prodejem pozemku parcelní číslo 175/25 o výměře 257 m2 odděleného od pozemku parcelní číslo 175/1 geometrickým plánem číslo 410/14/2017 a pozemku parcelní číslo 271/2 o výměře 415 m2 odděleného od pozemku parcelní číslo 271 geometrickým plánem. Číslo 410/14/2017 Šefka a Lepky, inženýru Ivo Hánovi, Kovanecká 21/15/24/192 za cenu 100 Kč českých za metr čtvereční. Takže kdo je pro přijetí usnesení? Ano? Bylo to na úřední, bylo, všechno máme už ošetřeno. Jo, děkuji.
Tak, kdo je pro přijetí usnesení? Všichni se 14. Proti. V tuhle chvíli jsme naplnili, ale samozřejmě ze studijních důvodů můžete se trvat. Já jsem dvakrát zase slovo studijní víkend, tak jsem to tak jako. Dalším bodem, děkujeme vám. Děkujeme. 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 Děkujeme.